tedy uvedu, že ten příspěvek nám vlastně otevře takové téma, kterému jsme se tu zatím nevěnovali, ale které patří na mnohé z výstav i konferencí, a to je vlastně druhý život Petra Brandla. My uslyšíme příspěvek na téma malířský román Petr Brandl mezi fikcí a realitou. Prosím vás pěkně, jak se tady mluvilo o tom kontextu, tak vlastně v tom 68. roce, když bylo to kulaté výročí, tak se připravovalo brandlovská výstava. Víte, že 68. byl takový velice napjatý rok, takže se to vlastně přesunulo až na ten rok 1969. No a potom v roce 1971 v nakladatelství Svazu výtvarných umělců vyšla taková kniha Jaroslava Humbergera, která se jmenovala Petr Brandl. No a člověk má vždycky takovou nějakou sympatii pro takové outsidery a pozapomnuté osobnosti. To jméno toho Humbergera bychom asi nenašli ani v tom slovníku historiků a teoretiků umění. No, takže kdo to vlastně byl, proč si vybral toho Brandla a proč ta kniha vyšla? Tak na základě nějakých těch samotných archivních výzkumů, první, co vlastně se podařilo zjistit, že to je vlastně druhé vydání, což je napsané i v závěru té samotné knihy. Poprvé ta kniha vyšla v roce 1938 v samotném Brně. A kdo to vlastně ten Jaroslav Humberger byl? Tady je taková jeho fotografie asi zhruba z 30. let z Kutnohorského archivu, protože on byl vlastně odtamtud i rodák, dokonce má i pamětní desku, kterou mu tam dal někdo z té příbuzní. Všimněte si, že on se podepisoval Humberger, ale jmenovali se Humburgerové, byla to židovská rodina. Jeho otec byl obchodníkem v Nových Dvorech, což je taková městys, kousek od toho samotného Kutnohorska. No, příliš se o něm mnoho neví. Byl to spisovatel, nestudoval tedy dějiny umění ani v Praze, ani v Brně, a byl to beletrista, spisovatel, proto se to také jmenuje malířský román. Ví se tedy, kdy se narodil, ví se, kdy zemřel, byl tedy obětí rasové perzekuce, zemřel konce války v Dachau, když vlastně prošel takovým tím, když evakuovali vlastně ten Auschwitz nebo tu Osvětim před postupující samotnou frontou, a tam zemřel vlastně na roze v roce 1945. U nás ve fondu policejního ředitelství v Praze v Národním archivu je tam vlastně takový spis, který dokumentuje, že byl vlastně členem redakce Lidových novin. My teď v Brně máme takovou velkou výstavu, která tam bude až do konce léta, která je věnovaná redaktorům Lidových novin, kterou dělá paní doktorka Kraflová. A tam jsou taková ty hlavní jména. Bás, Poláček, bratři Čapkové, většinou tedy členové té pražské redakce Lidovek. Ale pochopitelně ty noviny dělali i jiní redaktoři, ty Lidovky měly 12, někdy 16 stránek, bylo je zapotřeba nějakým způsobem vyplnit, takže on psal různé takové kurzivy, sloupky, ale i zprávy, některé ani nebyly signované, některé ani nebyly podepsané, a měl i několik redakčních šifer HG a HRG, což se podařilo nějakým způsobem zase potom takovým způsobem dokumentovat. U těch Králíkářů je vlastně ilustrace Ondřeje Sekory. Sekora mu vlastně ilustroval u jeho první prvotinu, což byla taková knížka sloupků právě z těch samotných Lidovek, které mu vydal jeden knihkupec a nakladatel regionální ve Znojmě, taky taková poměrně solitární záležitost, která je dochovaná jenom v několika výtisky v Národní konzervačním fondu a u nás v samotné Moravské zemské knihovně. On pracoval pro více novin, řekněme jako takový publicista na volné noze, pro Národní osvobození, pro Tribunu, pro Právo lidu, pro ty melantrické deníky, ale co všechno tam dělal a jak se tím živil, asi se musel hodně otáčet, aby se nějakým způsobem uživil, zejména když se potom v roce 1938 oženil. Pracoval také v takovémhle docela zajímavém časopisu Přehled rozhlasu, později od roku 1935 se to jmenovalo Svět mluví,
což byl soukromopodnikatelský projekt Viléma Parágra, českožidovského redaktora, který byl částečně subvencovaný Radiožurnálem, ale on to vydával na svůj vlastní náklad a odpovědnost. A protože ho vlastně znal, tady toho Humbergera, z nějakých redakcí, tak mu tam umožnila, on tam psal takové různé sloupky, samotné úvahy a později se začal i věnovat rozhlasové publicistice a teoretice a napsal i rozhlasové. Jeho prvotinou byl román o Mikuláši Dečickém Heslova, vyšlo to v roce 1934 a dostalo to cenu českých spisovatelů, kde v porotě byl Fischer, Šalda a byla trojčlenná porota, myslím, že Fučík. A spolu s ním to potom ještě dostal jeden biografický román Vladimíra Drnáka Hlavou proti zdi. On byl později také vydaný ještě v druhém a ve třetím vydání a je to vlastně život a dílo malíře Vincenta van Gogha. Vladimír Drnák, to je podobně jako Robert David, jeden takový pseudonym toho nakladatelského meziválečného světa, jinak se původně jmenoval Jiří Václav Rosůlek, pocházel z Pardubic, byl poštovním úředníkem a psal takové banální společenské romány. A tady se pustil do něčeho jiného, tak to vlastně také signoval jiným jménem a také tam z toho vznikaly takové dohady, kdo se za tím pseudonymem schovává. No a proto Humbergera ten román zase byl nějakým způsobem prvotina, takže to obě byly takové neznámé osobnosti. Ten Drnák později ještě vydal o dva roky později román o Gojovi a možná vlastně pod vlivem, když ten Humberger hledal, co by vlastně navázal na ten svůj úspěch, na tu druhou knihu, tak si vybral právě toho malíře Petra Brandla. Ono to mělo i takové lokálně patriotické zázemí, protože jak už jsme si vlastně tady zaznělo, tak vlastně on zemřel v Kutné Hoře, byl tam i pohřben a v takovém tom kutnohorském kulturním kontextu to byla taková významná osobnost, významný český malíř. Nehledě k tomu, že i ten jeho životní příběh, ten příběh toho bohéma byl takový velice romantický a dalo by se říct i nějakým způsobem divácky vděčný. Je možné, že kalkuloval, že by ten román vyšel u příležitosti té velké výstavy pražské baroko v 38. roce, kdy byl ten rukopis dokončený. Zda to nabízel zase Melantrichu a proč byl odmítnut, nelze říci, protože v tom nakladatelském archivu Melantrichu se to nepodařilo nějakým způsobem zachytit. Faktem je, že na té výstavě ve Velčinském paláci byla umístěna i celá řada těch brandlových pláten a bylo by to takové aktuální téma. Místo toho to vyšlo vlastně až na podzim, kdy už ta výstava skončila a vlastně v tom pomnichovském období byly nějaké úplně jiné starosti. Vydalo to Moravské kolo spisovatelů, což zase ukazuje takové nějaké ty vztahy jednak k tomu okruhu Lidových novin v Brně, jednak tam mnoho zprostředkující osobností by ty mladý básník Václav French a ten kruh okolo Akordu, který se vlastně zabýval tady tou podporou baroka jako něčeho katolického. No a potom je tam vlastně i to jeho dílo, kniha pro Prokopu Divišovi, který vlastně byl takovým moravským farářem, vědcem, průkopníky té samotné vědy, na které vlastně vznikla i ve studiu brněnského Radiožurnálu, kde tehdy byl dramaturgem mladý František Kožík, taková samotná rozhlasová hra. Ale vyšlo to už vlastně někdy až v tom listopadu, takže vlastně zastihl tu hlavní předvánoční sezónu, kde se vlastně ty knížky kupují čtenářům, ale doba byla velice taková zlá a jitřená. A dalo by se říci, že ta kniha měla nějaké příznivé recenze, ale trošilinku ji zapadla. Ti recenzenti mu vytýkali, poměrně ty recenze byly takové ne příliš přátelské, což řekněme mohlo i odrážet ten okruh té literární kritiky nebo těch samotných spisovatelů vůči tomu svému konkurentovi, který se vlastně takovým způsobem snažil prosadit. Někteří mu třeba vytýkali, že on málo pracuje psychologicky, že on vlastně dělá ten knihu příliš popisnou. Bylo to proto, protože on vycházel z historického pramenu. Byla to kniha o Brandlovi, kterou vydal profesor Hejnic, kutnohorský profesor na střední škole. Ta kniha vyšla v roce 1911, vznikla ze subvencí a
za pomoci České akademie věd a umění a vlastně obsahoval dvě části. První byl takový životopis Brandlův a druhý byl takzvaný listinář, nebo my bychom řekli, že to byly přetištěné archivní dokumenty, a pokud se týkaly vlastně té Prahy, jak on se vlastně ta Brandlova rodina stěhovala a těch tu sňatků a řekněme té záležitosti s tím pražským malířským cechem, tak mu s ním pomáhal jeho přítel z mládí Jan Herajn, který byl vlastně archivářem v Praze. Hejnic byl profesorem matematiky a fyziky na té škole, to znamená, řekněme, s tím uměním ani s tou historií neměl společného. Byl to pražský rodák, odtamtud se znal právě s tím Herajnem a potom dlouhou dobu působil na reálce v Písku, kde jeho kolegou byl známý český historik August Sedláček, který, řekněme, nějak něm probudil ten zájem o ty archivy. A on v Kutné Hoře potom také pracoval a studoval v tom kutnohorském archivu a vlastně v té knize doplnil dva ty prameny. Ten pohled kutnohorský, co se týká jednak té záležitosti těch maleb v sedleckém klášteře, a pak toho epilogu, toho samotného života, i tedy jakoby s tou záležitostí samotnou pražskou, plus jsou tam i přetištěny některé věci, které se týkají jednak smluv o dílo, myslím s těmi Černíny a ještě potom s jedním tím šlechtickým rodem, no a potom zase takovou tu scénu těch soudních procesů, které proti němu vedla ta jeho manželka, se kterou žili v té samotné separaci. Pokud se vrátíme k tomu Humbergerovi, tak on se stal subjektem takového zajímavého právního sporu, když režisér, mladý ambiciózní režisér Otakar Vávra natočil film Cech panen kutnohorských a Humberger se cítil dotčen, že mu vykrádali to jeho knihu o samotném Dačickém. Vávra mu nabídl odstupné nejprve 800, pak 1500 korun. A nakonec byla jako taková určitá kompenzace dohodnuto, že Humberger vytvoří scénář svého prvního vlastního filmu, což měl být vlastně film o tom samotném Petru Brandlovi. To byl rok 1939, protože on už dokonce hledal u advokáta možnost, jak vlastně žalovat porušení těch autorských práv. Vávra tehdy namítal, že to není vykradené, ale že použil starší takzvané volné literární dílo, které nebylo zatížené autorskými právy Soru Pejnického paní Mincmistrovou, a zase ten Humberger dokazoval, že některé věci, které jsou v tom filmu, replikují ty události, které on si sám vymyslel a přemyslel do toho samotného příběhu, což konec konců dělal i tam u toho samotného Brandla, aby na ty 200 stránek, vlastně kromě takové té základní osnovy, kterou měl dát, ještě něco navíc. No ale nic z toho nebylo, co se stalo s tím scénářem, to je samozřejmě otázka, protože právě jako osoba židovského původu byl postižený aplikací norimberských zákonů a zakrátko byl zbaven autorských práv, takže v roce 1940 už vlastně taková jeho novela vycházela pod různým pseudonymním krytím jiným samotným autorem. Soud žádný nebyl a z filmu o Brandlovi také nebylo, ale není třeba vyloučeno, že v archivních fondech Národního filmového archivu se někde ten scénář nachází. Co ovšem scénáři by bylo, je otázka, protože ten román, když se podíváte na ten samotný stručný přehled, je vlastně určitý přehled celého toho díla od narození až po to samotné vlastní úmrtí. A vlastně taková ta první třetina nebo čtvrtina jsou takové věci exponující tu samotnou rodinu a to jeho učení. Příliš mnoho tam umělecko-historických věcí není, je to zase proto, protože Hejnic se nezabýval moc tou umělecko-historickou stránku, i když součástí vedle toho listináře byla i taková příloha atribucí těch samotných pláten. Ale zase byly i jiné díla, jako třeba literární dílo Josefa Richarda Marka, taková drobná monografie o tom samotném Brandlově, ale spíše se soustředil na popis té samotné díly. Někteří kritici mu třeba také vytýkali, že tam je hodně takových milostných scén. Arne Novák, který byl takový kritik konzervativního typu, říkal, že se libuje ve scénách in Bacho, in Venera, ale řekl bych, že proti tomu, co dneska se nějakým způsobem tiskne, to nebylo nic takového zcela naprosto mimořádného, co by někoho muselo pohoršit. Já jenom tady přečtu dva takové samotné citáty. Když byl ještě na tom vrcholu, v té cestě ke slávě, je tam napsáno: mnoho pil, nepočítal, nikdy neuměl počítat, posílal si pro patoky piva, vína, hul z krátké dýmky,
pak obyčejně spytý usnul tváří na paletě. Každý večer byl naložen v hospodě a pil, dokud tam měl úvěr. To znamená takový nějaký ten prototyp toho samotného spisovatele Bohéma. Potom je druhá fáze, tam se mluví zálohy pro Bendil, začínal bydlet na dluh, stravoval se na sliby, pil na křídu, všude visel. Věřitele bulíkoval veselými tlachy, pod kterými se tajila úzkost. Snažil se vyrovnat šlechtickým objednavatelům, objednával si sladká vína z Kanárských ostrovů, nejlepší dýbkový tabák, pistáciové oříšky zdobil baretko libřím pírkem. No a potom pokračuje ten proces té dezintegrace té samotné osobnosti, až po ten tragický kutnohorský epilog, kterému je věnována ta poslední kapitola, zhruba 30 stránek, kde se říká, přijímal vděčně jakékoliv zakázky, maloval i na dňubánky a na truhly, co si lidé objednali. Utloukal se malovánkami za zlaťák, často i za půlčík samotné kořálky. Významný takový umělecký kritik František Xaver Šalda, který přivítal, řekněme, ten první román v tom roce 1934, v jedné ze svých přednášek se zamýšlel nad kořeny popularity celého toho fenoménu biografického románu v literatuře. A Šalda říká, že nedokáže pochopit pro čtenáři a nakladatele, buď to na té straně čtenářů, že to lidé chtěli, anebo na straně těch nakladatelů, že oni to prodávali. Dávají přednost narychlo zhotoveným z románovělým životopisům, těmto rychleným uměleckým polotovarům, jak to nazval, před vědeckou monografií jako výsledkem nějaké dlouhodobé a seriózní samotné vědecké práce. A teď jenom tak krátce přeskočím k tomu závěru, zase do toho roku 1971 je otázka, proč tenhle ten román zrovna vyšel v tom nakladatelství Svazu výtvarných umělců, zda souvisel tedy s tou Brandlovou výstavou, jak se dostal do toho dramaturgického plánu. A vlastně tehdy u nás vycházely díla takového francouzského umělce Henri Perrichota, které byly u nás překládané z francouzského nakladatelství Hachette. Těch knih vyšla celá řada, byly to životopisy malířů druhé poloviny 19. začátku 20. století, které pochopitelně vycházely z celé jiné pramené základny, protože tam už byla celá řada různých svědectví současníků a byla tam vlastně také i bohatá epistolární produkce, zatímco u toho Brandla třeba neznáme nějakým způsobem, že by si dopisoval a vyjadřoval takové své samotné nitěrné postavy. Takže proč ta kniha vlastně vyšla? A může tady být taková určitá hypotéza, že třeba měla vyplnit určitou mezeru v tom samotném dramaturgickém plánu a mohlo by to zase souviset tady s před chvilkou demonizovaným a zmiňovaným Jaromírem Neumannem, který vlastně tady byl jedním ze specialistů na barokní malířství. A on k té výstavě v roce 1968 připravil pro nakladatelství Odeon, to je doloženo v pozůstalosti, velkou publikaci o Brandlovi, ale nedokázal vlastně ji včas dokončit, protože byl velice společensky i stranicky aktivní. A připravoval vlastně její dokončení na rok 1970, protože v roce 69 na jaře byl odvolán z té funkce ředitele Ústavu teorie a dějin umění. Takže první hypotéza je, že vlastně tady ta Humbergerova knižka byla nalezená místo nějaké té Neumannovy práce, která vlastně vyšla až v poměrně dost dlouhém časovém vstupu právě zásluhou tady paní kolegyně, která tady připravovala i ten celý ten samotný seminář. No a nebo druhá možnost je, že vlastně oni se domnívali, že to je vlastně ten takový módní žánr té samotné biografické literatury a že to pro čtenáře může být zajímavé. Na té knize je velice cenná i fotografická příloha, jsou tam vlastně díla, která částečně jsou zhotovena fotografii tady v Národní galerii a částečně v Národním nebo v dnešním Národním památkovém ústavě, tehdejším Státním ústavu památkové péče a ochrany přírody, velice kvalitní, včetně nějakých takových zvětšenin a dohromady to zahrnuje asi takových 50 nebo 55 fotografií, z některé z nich i na kvalitní vlastně křídlové příroze a barevné, což tehdy v tom roce v těch 70. letech té nakladatelské produkci nebylo nějakým způsobem obvyklé. Takže tahle ta Humbergerova publikace přináší celou řadu takových různých otázek. Třeba teď možná někteří z vás sledovali, vyšla i kniha Andreje Sedláčkové zase o jiné osobnosti moderního malířství a umění, to jen je otázka, proč vlastně i dnes ti nakladatelé nebo čtenáři spíše sahají k takovým populárním nebo popularizujícím pojetím
a proč, řekněme, nevycházejí ty práce nebo nevychází tolik těch prací, které by tomu čtenáři poskytly takový nějaký základní a fundovaný dojem. 15 minut uplynulo, tak já děkuju za pozornost a jestli má někdo nějaké dotazy, rád na to samozřejmě zodpovím. Tak byla otevřená diskuse. Pan profesor Slavíček. Tak to možná k tomu, co chci říct, by byla asi kompetentnější paní doktorka Štekerová, protože se obávám, že jaksi historie vzniku té velké Neumannovy monografie o Petru Brandlovi je mnohem komplikovanější, protože jaksi to mělo několik, bych řekl, časových etap. Protože já sám si pamatuju, že profesor Neumann na té jaksi monografii pracoval v 80. letech a v podstatě tam byly dva problémy, protože jak on psal jako velmi košatě, tak ta, už tehdy ta monografie měla být dvoudílná a tehdejší nakladatelství Odeon jaksi odmítalo tu dvoudílnou monografii. Pak do toho přišla teda ta kauza s uvězněním pana profesora a poté jako v 90. letech vlastně pracoval na jaksi té další verzi nebo upřesňoval s tím, že, jaksi vy to víte nejlíp, existovalo jaksi několik různých variant, do kterých on jako neustále připojoval poznámky. Nevím, jako ta vaše hypotéza jako si o vyplnění potřeby po té výstavě na konci 60. na začátku 70. letech je lákavá, ale obávám se, že možná zatím byly asi jiné důvody. Já mám dotaz do publika. Kdo z vás četl Umbergruf román o Petru Brandlovi? Nejsou další dotazy? Pokud ne, každopádně... Já bych to jenom takhle odpověděl na tu samotnou připomínku, co se týká toho Neumanna. Já jsem vycházel z toho, že vlastně v korespondenci akademika Kotalíka z 69. roku, protože vlastně ten Neumann, když odešel z akademie, tak přišel sem do Národní galerie, tak vlastně musel sestavovat sám samotný plán práce, takže ono to připravuje, tam to figuruje, že on pracoval tedy souběžně Brandlovi, později na Škrétovi a bylo to připravované k vydání právě v roku 1970. A v 71. roce to tehdy mělo dojít do toho nakladatelství. Obelisk to bylo nakladatelství, které vlastně si založili výtvarníci v 68. roce v období toho pražského jara. V 72. roce bylo likvidované tím posledním takovým ředitelem a likvidátorem byl sochař Karel Kolumek, který tam byl dosazený tím normalizačním nebo tím svazem, který se připravoval. Ještě k tomu Humbergerovu románu četlo ho málo lidí. Humberger by z toho asi tam nahoře nějakým způsobem radost neměl. Je tam třeba i zajímavý takový různý detail. On dříve pracoval jako redaktor Volné myšlenky a ti, kdo to četli, tak jestli tam vzpomínají na tu pasáž, kde se tam mluví o tom Servácovi Englovi z Engelfusu, kterého jednak on považuje za potomka nějakého toho německého rodu, což nebyla pravda, on byl myslím z Vlámska? Nebo od někud té oblasti Belgie, tak se tam vlastně mluví o té Máří Magdaleně, kterou jsme včera mohli vidět i tam v té samotné Národní galerii. A nezapře se tam, že on byl velice protiklerikálně a proticírkevně založený. To je možná druhá otázka, proč ta kniha nevyšla v 38. roce v rámci té akce, kterou ta umělecká beseda pořádala. Tam se také hodně o tom angažovala doktorka Alžběta Birnbaumová a takový kruh, který byl zaměřený velice katolicky v tom smyslu té samotné víry a baroka jako něčeho takového. Takže možná ten Humberger jako autor pro ně nebyl v tomhletom směru dost významný a proto vlastně to vyšlo až v tom vzdáleném a tehdy a bohužel i dnes stále by se mohl říct periferní Brně. Tak to bylo jenom krátce. Děkujeme za doplnění. Já se přiznám, že jsem tu knihu četl už kdysi dávno a také ten moment, o kterém který jste zmínil, tak se mi tak jako v povědomí usadil, jak ten svobodný pán Engels Engelflusu se chodil dívat na tu Máří Magdalénu a obdivoval na ní teda jiné než, nebo obdivoval jiné než náboženské hodnoty toho obrazu, ale to tam v té knize nějak je.